Čau a vítám vás u dalšího videjka. A ne, už je tady zase super open od chirální sítě, takže se nám nebude dobíjet tenhle ten super skelet. Já nechci ale zastavit. Pojď sáme. Držte si falešný náklad, vy víte kam. Přeskočíme. Zkusíme trošku pošetřit baterku. Ha! Enjoy, hajzlíci. Ty vole, vy jste to přešli! Ne. Ale oni mají auto, dejte mi auto, hajzlíci. Fič. A provází spray na kontejnery, to můžeme jít vysvět, protože to mám v ruce. Tak, kudy teda. Myslím si, že jsme utekli docela jako za 5.12. Všichni, když si na nás pozvali auto. Já jsem teda jako nebyl fakt tak jako úplně brave enough jako se otočit. Ty jo, škoda, že na vás nejde ukázat prostředníček. Takový pořádnej. Tak teda vyběhneme nahoru. Tak si vidím do mapy, drze, jakože. Uběhnem. Je teda jako doufám, že tady nikde není žádný překlápko ve formě těch hajzlíků. Tak. Tyjo, a kde, když nemá být ten borec nakonec? Tamhle to jo. No, stařeši, no, seš tady někde. Chirální krystaly, ty se přece hodí. Oh. Výborně. Stačí pro takový důvěřuj, ale prověřuj, nemusíme tady jako někde. Stařešina. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Okay, takže to teda pan teda vidí a... provedem doručení. Mě to teda vystrašilo s tím částečným doručením teda jako jo, ale... Delivering cargo. I've been expecting you. You are my lifeline. I've only managed to get this far thanks to porters. And you don't ask for anything in return. You have my gratitude. Let's see how's the package. No jasně, wow. Takový kvalitní šňáps. Excellent job, thank you.
Já ti dám nejkratší trasa, až budeš mít za prdelí tyjo taky někoho, tak jako, nebo nějakýho tadyhle. To je velký manipulant, ještě že ne, simulant, nebo něco takovýho. Please tell me you put the terrorists behind you. When Fragile, the daughter of the founder, started associating with other couriers, things started getting scary around here. Rumors say scary. That she caused the explosion at Middle Knot City, and there's a part of me that believes it. Of course, she could be just another one of their victims. Are you connecting the Chiral Network? I don't mind the contract with Bridges, but I'm not going to join the UCA. Go ahead if you're fine with that. Ooh. Maybe you already heard it from Fragile, but preppers who don't want to be a part of the UCA can still sign a contract with Bridges to join the network. They get to use our delivery services and other basic Chiral Network infrastructure, much like our full members. Similarly, you'll be able to use their Chiral printing facilities to replenish your supplies. They are not, however, obligated to exchange data with us. So don't expect them to share intel or help with the development of new tech. In an ideal world, everyone would be a part of the UCA, of course. But failing that, we want everyone to at least be a part of the network. They can always change their minds after the fact. The Cupid will interface differently with the terminal depending on the type of contract. So connect your Cupid to confirm. Takže jasně. Takže jsme tady využili teda tyhle toho dědy vysílač, aby jsme si replikovali tyhle náš signál. Ty vole, nepovídej tyhle na, že to nejde hýbat myší, ale chtěl jsem říct, tyho nepovídejte. A company just got too big. Times like these, we should all keep it close and tight. That goes for couriers too. Otherwise we'll just make the same mistakes. Republics, federations, coalitions, states, connecting all kinds of people together. It's just asking for trouble. Sorry, it's been a while since I last talked to anyone. Travel safe. See you around, then. Yeah, new order available. Please access delivery terminal. Jako nechci říkat, ale to bylo takový jako... Standardní objednávky. Jako, já nechci nic říkat, ale jako... Oh, well, actually no. Good job, Sam. That's two prepper way stations integrated into the Chiral network. Just one more left. Ale není tady někde generátor. To se jako to se zabavuje, to jako je jasný. Takže kam tady teďka? Jo, takže my teda potřebujeme teda plus minus teda tudy. Tak já myslím, že s dědulou jsme tak trošku jako, jak se to dá říct, skoro vyjebali, jakože propojek, že jsme se připojili, nebo jeho domeček propojili tady s naší sítí, takže jako, asi tak. Děda vypadal na to, že se chce s náma úplně přáteli, takže snad najdem někoho teda, kdo bude teda, ale jako, počka, tak takhle tohle teda jako ne. Tak,
uložíme to, dokud nám nejde nikdo ujíždět prdel, sorry. To jsem řekl nahlas, já jsem si myslel, že jsem si to myslel. Tyhle si vemem, srovnáme bagel. A... ale léky stimulující pro pusta řešinu. A víš co, ty jsi na nás byl tak příjemný a... já jsem gentleman. Tak já ti pomůžu, jo. Tak. Tady chytíme lano. Šplháme tu. Nemáš zač, děkuji ti. Tak teda to tomu hrozně příjemnému dědovi dáme. Třeba když budeme mít dostatečné množství těch nálepek, teda budeme s ním mít teda dostatečné množství nálepek jako v první třídě. Ty to jsou úplně motivující. Oh, nebudem blbnout, nebudem blbnout. To zní jak taková ty starý auta. Tak. Tak, provedem doručení, doručíme... Blablabla, jsem... to byl takový lehký jenom misklik. Thanks for dropping by again. It's always good to see you. No jo, nemá je zač. Long ago, if it wasn't for people like you. So I want you to know I'm grateful. Even if I don't always come out and say it. Jo, nemá je zač. Until next time. Tak, nemáš zač. Tak, a my si teda vydáme teda ještě jednou, kudy to bylo tudy? Jo, my si vydáme teda tudy. Jo, mě napadla teda úplně libová věc, takže... já bych si tady zohledním dal jako šlofíka. Zatím se nám trošku dobije oblek. A tady sám si odpočine. Tak pomalu začínáme tam, kde jsme skončili. Já bych udělal teda podstatnou věc a to je tady uložit. Uloženo! Tak, uložit. Takže tady někdo chtěl nějakou zásilku. A přijmout objednávku pro sama, vyzvednout bednu s nářadím. Tyjo, my se vidíme to úžasného kráteru, který se mi líbil, jo. Ty voldo. O, tak jo. Vyberem, přijmem objednávku. Take some of those hematic grenades you brought. Nothing you'll want more when those BTs put your back against the wall, right? Here's hoping it won't come to that. Tyjo, jako... okej, no. Kurské boty. A jasně. Kurské boty. Tak. Vyrážíme.
vydává teda bedínku se nářkýma. Hledám. Aha. A jakože náklad, já bych se teda jako asi chtěl podívat, co teda jako... Ne, nemůžeme recyklovat věci. Mhm. Si stejně myslím, že to jsou ty hajzlíci, to co krade. Drbe na hlavě, myslím, že na nás máve. Bych se jim asi jakože úplně vyhnul. Ale tady ještě nějaká značka není, tak tam dáme značku. Tam je don't give it up. My jdeme tady na přesně opačnou stranu, my jdeme tam do toho hezkého kvátelu. Tak asi ale by to stalo možná za to se podívat, jestli tady někde není nějaký generátor. Auto finisher. Mhm. Tyjo, tadyhle věci prostě řešinu, mhm. Jako já vím, že bude nějaký jako vtip s tím, že dá tím jako hromadu věcí. Aha, časodeštík. Keramika. Ja. To je jako vlastně největší jako joke je, že když to budeme chtít něco vodný zpátky. Tak budeme muset úplně jako... jo, jako... strašně elegantní pero, Tak já bych mu to asi i klidně odnes, ale jako zvonou z druhé strany. Kolik toho máme? A tak mu to tam odnesem, ať darem celá. Třeba bude mít kámoše. Keramika. 80 keramiky. Tak. To bych tady jako asi optimalizoval trošku, protože jinak zase někde zakopneme a vysypeme úplně všechno. To je F-ko. Enter. Potvrdit. Stařešina inženýr. Mhm. A ah, tak jako když tam chci jít, tak asi jako by to nestálo, byl by špatný nápad dát pak je stařešinovi teda ty, tenhle ten druhý bariček. Stařešina, inženýr, řemeslná sada. Už.
Tak a pak jste VV. Guláš. Tu máš guláš. Tam teda musí teďka najít někde ten správný vles. Ještě určitě někde nějaký vezák bude. Tak jako... To jako úplně nebylo vtipný a navíc si hra dělala totálně co chtěla. Hematický granát. Opravovací. Nemáme něco tady načatýho. Co tady máme načatýho? Že to nebylo vtipný. Jsem dal alt. A jako on přeskočí zábradlí. Což jako taky... Tak po jednom dalším BV. Yeah.
Tady je takový to chodící cosi určitě někde. Tu máš. Pak máte dalšího. Nějaký průhledný a jako... No pak se vyhází část nákladu, trošku musíme opravit. To jako najezu času deštíku. Tyjo, tady je docela dobrý jako loot. Ale ne. Zase tohleto. To je unfair, my nemáme nic jiného. Kde seš ty, skotačící delfínku? Oh.
Já jsem levej. Tu máš. Poražená hnuska. Výborně. Někdo je tu šťastný, ano, výborně. Já, že jsou tvořený z chirálních krystalů tyhle ty potvory. Nechci nic říkat, ale asi se to jako na poprvé projít nedalo. Hodně dobře. A navíc ani... On byl jeden tamhle, jo. Ty jo, jako... Asi bych něco řekl o tom, že to bylo dost jako zmrdský, ale jako to bych asi byl jako hodně moc neslušnej. No tam je ta ruka. Soukromá schránka. Tak jako osobně bych udělal teda jako jednu věc. A když tady není náš úžasný časohnusodeštík. Tak, dáme náklad a jako... Wow. Tak, zahrajeme si tady na... Tak a vezmeme si na sprayera a opravíme tadyhle. To, co jsme rozsekali. Tak ten je prázdný, tady ještě teda něco zůstalo. Teďka zase na lifru na zádek. Vypadám, chtěl se asi vrátit do toho jezerního města. Tak. Chtěl by to lehce nějak optimalizovat. Náklad. Takový fíporně. Tak. Jo, taky si říkám, že to bylo tak jako vyčerpávající. Tak, že... To je jenom ten malý kvátel. Myslím si, že to je ten větší, hezčí. Takže já se pokusím teda jako nějak vrátit... Tam. Ty vole, to je motivující. No to byl, no. Tak. Já bych to teda ještě teda jednou... silnici, kterou jsme položili. Mm-hmm. Tak to jo. Takže osobně bych se teda zkusil jako nějak bezpečně dopravit do toho... k
tom... Ne, to tam budu moc prolíst. Ne, ale jo, já něco říkám. A ozvu se teda, až budu na místě. OK, takže já se tady u tohoto človíčka, nějakého tohoto, ten onoho. Samozřejmě mimo jiné začalo pršet, takže lol. Vypadalo divně ty spojené žárovky s tím letím. Tak. Juhu, tak mu to tadyhle doručíme. Prvé zaručení, no jasně. Ano. Potvrdíme to. No to bych chtěl vidět, jako. Sam Bridges, you are incredible. Thank you. Výborně, ty poškození 0%. No, ty, jak by to mohlo, no. Ani radši nic. O, tady je Eureka. To by mě zajímalo, kolikrát to ještě utrhne. Než to upadne už. To nějaký speciální rytí, tak to bude. Yes. To toho bude. No a šňůra zřízena. Miň. Výborně. Bola. Aha. Ty vole, welcome to Facebook. To restrain human targets without killing them. But swap out those wires with strands spun from your blood, and it might even work on BTs. Go ahead, give it a whirl. No, si rovno hodíme na záda. To má fakt plný zuby. Ani se mu nedivím, tak.
Hej, samé, ještě... Já vím, že to máš plný kecky, ale... A tak... A to ještě nevíš, že se musíme vrátit zpátky. Tak, náklad. Tak, kde pak bysme, kde pak máme tu boa, teda nebo bola. Složit. Potvrdit. Ach jo. Abych to teda viděl. Střílí dráty na nepřátelské cíle. Dají se použít proti lidem, tak i VV. Jestli si tvůj cíl je jedna věc v cestě. Tak já bych řekl, lepší na ty zmetky, než je vzít a jako nic nedělat. OK, tak ještě se tady můžeme podívat, co teda tady máme za ty úkoly, když teda jako... To musíme dát staře Shinovi. Jo, ten paměťový čip jsem tam našel, tak se koukneme, co máme v paměťovém čipu. Tady ukážu a... Oh, like. Ale samé. Já vím, že do toho chceš hodit jako... Já vím, že do toho chceš hodit jako vidle, nebo já taky, ale jako... Přímo od objednávky a... Uděláme všechno a je to, protože stejně musíme tam. Nebo osobně já tam chci jít. To je zajímavé, podpůrný skelet SL, podpůrný... Úrovni 1. Boty Bridges, kouřový granát, tak si teda ze strany 2 vyrobíme, tak děkuji ti za použití chirální, synes na zádech, tady bych to takhle optimalizoval, tvrdíme, vyrážíme. OK, takže já tady asi zase samo vydám nějakou čas na oddychnutí a taky... Taky jako možná budeme mít nahranýho víc, než bych chtěl, takže bych to viděl, takže tady dáme pauzičku Samíkovi a uvidíme se u dalšího videjka, takže čau.